Takže zdravím vás lidi u dalšího videa a dneska si zahrám Fish. Ukážu vám, jak získat Great Rod of Oscar, je docela dobrý. Jak se tady můžete všimnout tady těch statů. Lure Speed 95, Luck 280, Control 0,1, to je docela v pohodě. Resilience 20, to je jako hodně v pohodě. Max jako byl kilogramů, nějakých 100 tun asi. A tak. Jo, když tady chytím rybu, tak vlastně uvidíte, že to je plus 50 progress speed, což dělá ten rod, že jakoby vám to umožní prostě tahat tu rybu rychlejš. A dneska si ukážeme, jak to vlastně získat. Takže jako první si vemete loď, jo. Je to jedno jakoukoliv. A teďka prostě poplujete do Shaken Shores. Až tam budu, tak se vám ozvu. Tak jsem tady a je tady vlastně, tady je taková, tady jsou ty věže, že jo, tady je ta merchant, myslím. A tady je hnedka taková ta kejvka, tady je taková lepka. A když do té kejvky půjdete, tak tady uvidíte prostě takový žebřík, takže vy po něm vylezete. O tak. Teďka tady máte tohohle mrtvýho piráta. Já už jsem to udělal, takže jakoby prostě mi řekne jako good luck, ale vám napíše, že musíte, vy se s ním pokecáte a on vám řekne, že máte sehnat amulet. A ten amulet je v Grand Reef, a takže my tam poplujeme a až tam budu, tak se vám zase ozvu. Tak jsem tady, takže teďka tady doplujete, je tady ta Mermaid, což je mořská vana. Tady když půjdete nahoru, tak tady, když najdete tuhle loďku, tak někde tady v té loďce by měl být ten amulet. Tady je amulet, pod tím byl amulet, když jsem ho měl já. Vy ho tam budete mít taky, protože jako to je každýho prostě v té loďce. Jo. A teďka, vlastně když máte ten amulet, tak půjdete zpátky za tím pirátem v Forsaken Shores. A on vám řekne, že normálně zase tady půjdete takhle, že jo, ty lepky. Tady zaparkujete svůj loď. Teďka vyšplháte nahoru. Tak. Tady normálně si s ním zase promluvíte, že jo, no, dobrý den. Tak, teďka on vám jakoby řekne, že prostě jako kde to je. A je to, když půjdete, já dám den, aby se vám to koukalo líp. Máte tady Terrapin Island. Než sem doplujete, tak musíte se vrátit do Moosewoodu. Jo, a z Moosewoodu do Roslet Bay a potom se vrátit zpátky. Protože ono, jakoby, to musíte udělat proto, aby se to tam jako načetlo. Ono někdy jako to nefunguje, protože to je prostě jako takový zasekalý. No, takže tady prostě se otočíte, tady se tam Moosewoodu, potom půjdete do Roslet Bay, jako jenom prostě tam jako nakouknout, aby vám to tady ukázalo nahoře Roslet Bay. Teďka se otočíte a půjdete zpátky k Terrapin Island a půjdete zase za to a tam bude takový ten velký prostě, velká skála. Takže tady je Terrapin Island a vy půjdete jako dál. Tak. A tady to, jo. A teďka tady zaparkujete svoji loď, jo. A už to tady pode mnou můžete vidět. A je to tady. Tím pádem vy poplujete jakoby dolů a musíte mít aktivovaný ten amulet, musíte ho držet v ruce a jakoby to. Teďka vlastně potřebujete doplout až úplně do zádu, abyste se dostali do toho Oscarového jakoby jeho skrýša. A musíte mít 5 milionů, abyste si ho mohli koupit ten rod. Stojí 5 milionů a jakoby není to moc,
pro mě, ale jako pro nějakého začátečníka samozřejmě je. Ale než jako dělat Heavenly Rod, který mám taky, tak je lepší udělat tehle ten Great Rod of Oscar, protože ten je lepší a není u něj tolik dřiny. Jo? A takže tady si prostě takhle vyhledáte na YouTube nějaký tutoriál a máte to rychlejší, než kdybyste dělali ten Heavenly Rod. Ten Heavenly Rod je vlastně jako dokončený. Jo, tady jste teda v tom. Můžete si to tady prohlídnout, to je docela pěkný. Teďka tady je taková skála, vy do ní půjdete a tady máte ten rod. Vidíte, že stojí 5 milionů, ale já už se nemůžu koupit, že ho mám na zádech. A tady je rybařit nemůžete. A takhle, no. Takže kdybyste si ho chtěli náhodou koupit, potřebujete 5 milionů a uvidíme se u dalšího videa, tak ahoj.